Ještě tohle? Pořád mu nedají pokoj. Děkuji. Dobrý den, já jsem Hartmann. Ano? Ano, jestli pan doktor vás čeká. Prosím. Buďte vítán, pane Hartmane, prosím, posaďte se. Děkuji, já jsem jenom chtěl... Moje sekretářka se mnou pracuje na všech případech, na kterých mi osobně záleží, tedy děkuji. Osobně, pane Hartmane, doufám, že vám její přítomnost nebude vadit a mohu vás ujistit, že cokoliv si tady řekneme, zůstane pouze mezi námi, prosím, posaďte se. Děkuji vám, pane, já ovšem, co se týče honoráře. To až potom, pane Hartmane, prosím, teď mě především zajímají vaše záležitosti, prosím. Ano. To je tak, jak bych vám to řekl, mně je 45 let, jsem účetní restaurace a jídelem a mám jedno dítě, ženu a o manželku právě jde. Víte, pane doktore, já si nemůžu stěžovat, ona není. Já si můžu tedy stěžovat samozřejmě, ovšem, proto jsem tady, ale chci říct, že ona není zlá. Ne, ona je spíš hodná, ale tak trochu... Temperamentní. Myslíte, jako... No to ne, ona spíš jako hodně mluví, víte, ale... No to byste ji musel slyšet. Co koukáš, no? Každý je u tebe ubožák, nikdo ti nedosahuje ani semhle. Co z toho máš, no? Proč se vůbec o něco snažíš, když toho stejně nikdy nic není, no? Lízinko, ale nepřerušuj mě, hlavně si nech tu lízinku, víš? To je furt lízinko, buď rozumná. Lízinko, musíme šetřit. Lízinko, všechno budeme mít. Ale kdy? Až já budu jednou nohou v hrobě. Všimni si, já mlčím. Když na to přijde, já mlčím, víš? A ty si můžeš klidně vykládat těm troubům u vás, víš? Jako si ty sám, víš? Tak tě můžeš vykládat, jak to u nás klape, jak ty si můžeš doma teda dupnout, víš? Jak já ti věřím. Ale já už prvotně, já už nejsem takovej blázen, víš? Já už dneska vím, že ty jsi prostě k ničemu. No, já jsem byla velkej blbec, víš, že jsem si tě vůbec kdy vzala. Lízinko, prosím tě, ty neumíš nic jiného, než mi vyčítat pořád jedno a to samý. Jiní přijdou domů. No jiní, ano, samozřejmě. Jiní přijdou domů. Mají doma klid, viď. Nikdo jim nic nevyčítá. Jenomže ty jiní, víš, ty se dovedou postarat o rodinu. Necukaj pořád sebou. Jiní se dovedou postarat o rodinu, víš. Těm holoubku, těm se nemusí nic vyčítat. Nemusí, víš. Je tak. Jako já se nestarám, že? Já nic nedělám, u nás je hlad, u nás není co jíst. No tak my bychom měli ještě hladovět, no to je ohromný. Tak jiní si kupují auto, byt, chatu, oblíkají se jako královny a já mám být šťastná, že uživím za těch tvých pár stovek celou rodinu, vy, no. Tak já ti o to něco povím. Já většinou nejím. Abys to chtěl vědět, víš? Já nejím! Rozumíš? Já...
Běž vedle, maminka tady nejí. Ale kam bych chodila? Ať to dítě slyší, jak nám tatínek vyčítá, že moc jíme. Víš, já tě varuju. Jo, tak ty mě varuješ. Já tě varuju, tak dítě. Tak mě varuješ. Běž si hrát, běž. Ne, nikam nechoď, Andruku. Víš, že budeš ticha? Nebudu. Budeš? Ne? Ne. Tak si tady... Tak, když ty mě snad budeš mlátit, tak mě bude. Maminku, basa, na pivo. Když se mi den co den předhazovalo, že nejsem k ničemu, že všichni ostatní vydělávají víc, začal jsem tomu sám věřit. A čím víc jsme se hádali, tím víc jsem chodil na pivo. V práci jsem byl unavený a jednoho dne, po zvlášť bouřlivém večeru, se mi stala ta věc s panem Doudou. A bylo to. A je kontrola. Dobrý den. Chutná vám to? To jsem blázen. Buďte pozdravé, pane. Jděte dál. Čekejte, já vám udělám pořádek tady trochu. Mě je dneska blbě, nemáte nějaký prášek. A na co? To je jedno, mě je špatně po všechně. A tak to já vám přinesu něco lepšího. Vyloučeno. Pane Douda, vyloučeno. To vás postaví na nohy. Pane Douda. A ono je to jedno. Žena nejí, tak já budu aspoň... Chlastat. No, tady. Vážněte, pane Dobra, víte, že nepijí. Ale prosím vás, tak jedna neuškodí. Výjimečně někdy pivo, no ale... Na zdravíčko. Na zdraví. Tady to máte. Děkuji. Tak to máme minulý měsíc. Pane Hartmann. A? Co jí říkáte? Nová tady. Jo, nová. Není na to čas. Poslyšte, pane Douda. Tuším, že jste první rok ženatý. Já měl jsem takový dojem, že šťastně. Ano, to s tím přece nemá nic společného. No ne? Vám se nelíbí? Koukejte se, já mám úplně jiný starosti. Pane... Dobrý den. Dobrý den. Bylo to 1200. Kdybych řekl Líze, že mi stovku přidali, vystačil bych na rok. Paní Mázlová. Prosím. Pro nikoho tady nejsem. Co čekáte, až tady budu, tak vám řeknu. Douda je mladý, děti nemá, ten to tak nepocítí. A přijdou aspoň choutky na cizíženský sviňáka jednoho. Někdy taková ztráta člověka poučí. Já vím, že to nebylo správné, ale už jsem to udělal, no. A jak říkám, manželským sporům se nemůže smát nikdo, kdo ví, že ho večer zase jeden spor čeká. Ano, Lízinko. A mám pro tebe překvapení. Prosím tebe, o to nezlob se na mě. Já vím, že jsem na tebe byla poslední dobou zlá, víš, ale já přece vím, že se staráš o nás, že ani víc nemůžeš, i kdyby si chtěl to. Otíku, hele, já ti teď slibuju, víš, že už teď budeš mít doma klid, já se o tebe budu starat, hlavně ti nebudu nic vyčítat, protože já ti snad ani nevím, co to do mě vylo, já jsem snad blázen. Ale prosím tě, to dobré ptáš. Prostě tě zlobí to, že mají jiný televizory, auta a přitom mají menší gáži než já. No ale otíku, dit, já nic z toho nepotřebuju vlastně, opravdu já nic z toho nepotřebuju, dit. Prosím tě.
Podívej se, děvečko, když se nebudeme hádat, když budeme střádat, když máme život před sebou, taková rodina jako my, my můžeme mít všechno. Vy? No všechno. No, já vím. No, já jsem měla hlavně starost, víš, aby si neprovedl třeba něco špatného, víš? Špatného, jak to? No tak, oni přeci jenom takhle manželé po té hádce, že jo, třeba, tak manžel odejde, jo? A je rozčilený, že jo? A pak provede třeba i něco nepředloženého. No, a pak toho lituje samozřejmě a musí to napravit. Já jsem to dneska zrovna slyšela v rádiu. No, pochopitelně, když provede nějakou nepředloženost, no, tak to potom musí napravit, to je samozřejmě. Jo, děku, promiň, že tě ještě ruším, víš, ale ty jsi mě říkal, že něco novýho mi chci říct, nebo nějak... Je to jako, jo, jo, ano, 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 celkem nic, jde nic. O toho Doudu, víš? No tak Douda, no jo, no, Douda. No, co je jako s Doudou? Ale no, mámanko. Už nepovídej. A kolik? No to přesně ještě nevím. No ale přece ho v tom nenecháš, viď? No jistě, že ne, ale ovšem nevím si momentálně rady, protože ráno no. Přinesou za tržbu a to se na to přijde, to. Ježiš, otíku. Máš takový starosti, viď? No, to je v pořádku, pane kandidát. Naschledanou. Naschledanou. Co pak? A, zdějíčka. No, tak se pak vynesete. Nesu tržbu, pane učetní. Tržbu? Celou? Nechybí nic? Co by mělo chybět? Vážně. Nechybí nic? No jo, co by mělo chybět? Naschledanou. Zděničko, přineste mi prosím vás váš výdejkový blok. Ale hned. Ano. Paní Mázlová, dejte mi Doudovy výkazy a inventurní seznamy za poslední 3 měsíce. To ani není zapotřebí, pane účetní. Já to tušil, že to jednou muselo prasknout. Jenom bych rád věděl, jak jste na to přišel. Včera jsem u vás, pane Douda, sváně sebral 1200. Když někomu chybí v tržbě 1200 a on to beze slova nahradí ze svého, mívá to obyčejně na svědomí víc. To je takový starý chyták. No tak kolik? No tak bez těch 1200 to dělá ještě 7400. Pašák. Tak se posaďte. Člověče nešťastná, co vás to napadlo? No víte, já nevím, jak bych vám to řekl. Ne, uklidněte se. Co pak, já jsem klidný, ale nevím, jak bych vám to řekl. No to máte tak, já jsem se... před rokem oženil, no a jde o manželku. Víte, ona není zlá, ona je hodná, ale je tak trochu... temperamentní. No, to byste i někdy musel slyšet. Co pak vy máte jistě doma klid, vy si odpočinete, žádný výčitky. Ale když se vám den co den předhazuje, že nejste k ničemu, že všichni ostatní vydělávají víc a kupujou chaty, auta... A oblíkají se jako královny. No. Věříte, pane účetní, že jsem se bál chodit domů? Asi před půl rokem jsem koupil auto. Chybělo mě 15 tisíc, tak jsem si je musel vypůjčit, abych měl doma klid. Jenomže jsem to musel vrátit. A tak jsem musel sáhnout na tržbu. No a od té doby falšuju výkazy. A zkrátka vytloukám klín klínem. Já vážně nevím, jak z toho ven. Jako účetní vám neporadím, ale prosíšte, pane Douda, nepodlehejte tak své paní. Nepodlehejte jí to. No. Jste spolu teprve rok. Představte si, co to bude za peklo, za 5, za 10 let. Člověk, že to šíleně roste. No to šíleně roste. Já například, tedy já to mám doma v pořádku, pochopitelně, ale znám případy, no že... dobře, tak co mám dělat? No co dělat? Co dělat? Prostě řekněte jí. Koukej, tolik a tolik dostaneš, chovej se podle toho, já nekradu a můžete si dupnout.
Douda je ovšem chudák, ani děti nemá a žít s manželkou, která ho dožene až ke krádeži. Nakonec se nelze divit, že se mu líbí každá cizí ženská. Líza je někdy taky podrážděná, to je pravda, ale sama pochopila, kam by to vedlo, je rozumná a poslouchá. Ani si mi neřekl, jak to dopadlo s tím Doudou. No, slíbil, že si někde ten obnos vypůjčí a do týdna ho vrátí. No, ničit se mu pochopitelně nechtěl, a jestli to splní, no tak je to v pořádku. To je přesně jako v tom rádiu. Nakonec nemá ani peníze, ani auto a kdybys tam nebyl, ty tak ho ještě zavřeli. A ty jsi to nepochopila, Lizinko. Těmi penězi on splácí dluh. No. Auto přece už si koupil. A já mám dojem, že mu stejně nebude nic platný. Ten klid mít doma nebude, protože ta ženská mu bude pořád něco vyčítat. Co? To ovšem nevím proč. Prosím? Říkám, nevím, proč by on neměl mít klid a proč ona by mu měla něco vyčítat. Já ti nerozumím. No to auto jí přece koupil, ne? Já vím, ale ti nerozumím. Ale ty mi rozumíš až moc, dobře mi rozumíš. Jo, tam. Ty jim to auto závidíš. Já? No jo, spapám. No mě přece vůbec nevadí, že lidi mají auta. To auto, to přece pro mě vůbec není. Papa. My si tak na nejvyš můžeme koupit trakař, víš ty. A to ještě, abych já vozila v něm tebe, víš? Tak tobě by se líbilo, kdybych ukradl peníze, koupil ti auto a nechal se třeba i zavřít. Jo tak, tak ty bys něco provedl, jo? A oni by tě zavřeli kvůli mně. No to je ohromný. A proč by tě vůbec zavírali? To jiný kupujou auta, jiný kupujou chaty, jiný... Se oblíkají jako královny. A neoblíkají snad? No? Lízino, Lízino, prosím tě, přestaň s tím. Vypadni! Co sem lezeš, nemůžeš zaklepat? Co na to dítě řveš? Ty už se teď chováš jako kriminální. Já tě varuju. Já tě varuju. Podívej se, tatínek už mě zase varuje. Lízo, vypadni. To dítě. Budeš ticha. Podívej se, jak strkal. Budeš ticha. Viděla jsi, jak strkal. Do budeš ticha. Nebudu. To jsem chtěl slyšet. Prosím, prosím. Bože, jsem blázen, já nebudu. No počkej, kam jdeš? Na pivo. Rozhodl jste se tedy pro rozvod, pane Hartmane, že? Ale chraň Bůh, mám přece dítě a manželka, jak jsem říkal, není zlá. No ale pak nechápu, jak bych mohl... Myslel jsem, že mi poradíte, no, za kým má taky člověk jít. Tyto otázky se poněkud vymykají běžné praxi naší poradny. Ovšem, když vás poslal náš vzájemný přítel, tak... Podívejte se, pane Hartmane. Já nejsem ženat. Ne? Jsem pouze zasnoubil s dívkou, které jsem především vysvětlil všechny problémy své práce. Vysvětlil, pane Hartmann. A jestliže nedochází mezi námi k nárazovým sporům, tak je to právě proto. Ne dupnout si, pane Hartmann, ale trpělivým vysvětlováním své profese učiníte ze své ženy spolupracovníka a přítel. Vysvětlovat. Vy myslíte, že to pomůže? Určitě, pane Hartmane, zkuste to. No, něco na tom je. Lízinka v účetnictví nemá ani ponětí. Já to zkusím. No. Co jsem dlužen, pane doktore? Ale to přece nebyla žádná právní porada. Pane Hartmane, jenom malý mužský pohovor, že? Děkuji vám, pěkně. Děkuji, nashledanou. Já to zkusím s tím vysvětlováním, když s tím máte takovou zkušenost. Nashledanou. Božák. Kdo? Kdo? Prosím? No, ptám se tě, kdo je u Božák.
Co koukáš? Každý je podle tebe ubožák, viď? Nikdo tě nedosahuje ani semhle. Co z toho máš? Proč tu jsme po úřední hodinách, když si ani honorář nevezmeš? Ale Evička... Nepřerušuj mě, nech si tu Evičku. Evičko, buď rozumná. Evičko, měj trpělivost. Všechno budeme mít. A kdy? Až budu jednou nohou v hrobě, viď? Já většinou mlčím, to víš dobře. A ty si můžeš klidně vyprávět takovým trumberům, jako si ty, jak to mezi námi klape. Jak mi můžeš všechno vysvětlit, jak ti věřím. Jenže já už dávno nejsem takový blázen. Byla jsem hloupá, že jsem si s tebou vůbec něco začala. No, tak to si Na co tady čekáte, pane Hartmann? Na vás, doktore. Na mě? Půjdem na pivo. Vlastně jo. Slyšte, já nevím, jestli se zbláznili ty ženský. Nebo my. Jen klid, doktore, jen klid. Všechno bude v pořádku. Uděláme každý tři fiska. Uvidíte ten vás. Nebo tady? Já myslím, že tady, hle. Tady, prosím. Posaďte se. Dobrý den. Dobrý den. Dámy mají přání. Nějaký likér, sladký. Prosím. Likér, já třeba taky. Prosím. Máme zřejmě obě stejný vkus, že? Pardon. Já jsem to tak nemyslela. Já vím, paní doktor, já jsem ještě nikdy v životě v takovéhle situaci nebyla. A tak prostě nevím, jak mám začít. Já vlastně vůbec nevím, co vám můžu říct. Klid, jen klid, paní Doudová. Prosím, vezměte si. Ne, děkuju. Já jsem úplně klidná. Víte, já sice nejsem přítelkyní citu plných výlevů z časopisu, podle kterého jsme se měli poznat, ale přesto si myslím, že my zaměstnané manželky máme příliš mnoho společného, než abychom se museli před sebou vzájemně stydět. Nemyslíte? To máte tak, paní doktor. Mně je 27 a vdaná jsem něco přes rok. Nemůžu si stěžovat. Máme byt, auto taky. Muž dost vydělává a o manžela právě jde. Víte, on není zlý. On je dokonce hodný. Ale v posledních měsících se mi prostě zdá, jako když se mě prostě... Méně věnuje, že? Ano, totiž méně věnuje. On se mě vlastně vůbec nevěnuje, to byste musela vidět. Prosím tě, nepomohl bys mě s tím křeslem. Cože? Jo, moment, jen co to dočtu.
Jo, tak takhle prodřeš koberec. Hele, hoď mi sem bačkory, když tam jdeš, jo? Promiň, ale já jsem chtěla muset. No to zrovna teď, když jde fotbal. Já vím, že toho máš za celý den dost, ale já přece taky chodím do zaměstnání. A na zítřek musím pro Nebeského připravit ještě ty výkazy. Cože? Že mám ještě práci pro šéfa. A co furt otravuje ten váš inženýr? To si to neumí zorganizovat, abys měla doma trochu pokoj, blbec jeden? Tak dobej není. Nedá sa nič robiť, musím vám dostaviť, povedať počas hry, tak teda Juhoslávia, bráne Pantelič, obrany Tvorici, Pazlagic, ktorý práve vhadzoval, Paunovič, Holzer a Damianovič. Čo pak ti už na mne vôbec nezáleží? Pavlovič a Kimovič. No prosím ťa, co zase máš? A v útočnej trojici Petkovič, Musen, tak poď sa herky. Teda zranený postup, no. Náhradný brankárom je Kočevič. Maxi Pavlovič, záložník juhoslovanského mužstva. Trivič. Loptu mu zobral Juliano. Aby ju v zápětí ztratil. To je Čajič. Ačimovič. Pavlovič. Prosím tě, co je ti? Nic. Tak co, já jsem tě nutil, abys chodila do práce? Já dělám, co můžu. Máš být, máš. Chtěla si auto, koupil jsem ti ho. Tak mi nic nevyčítej. Ale já ti přece nic nevyčítám, já vím, že se staráš, ale... Co? Dřív si mě koupil občas kytičku. Teď už tě to ani nenapadne. Prosím tě, Ivano, kytičku, kytičku. Když je člověk zamilovaný, tak dělá všelijaký takový ty. Ale Herko, tak jsem to nemyslel. No tak když chceš, tak mi ráno řekni, já ti koupím. Ale já přece nechci, abys mi něco nosil, že já to chci, ale že ty to chceš. A co pak, já chci kytku? Ale ne. Ať o to nepřijdeš, sedni si. Panterič časným vybehnutím zneškodnil. Jitro. Ahoj. Já vím, Lízátko, prosím tě, proč mi pořád tohle nosíš? Asi před půl rokem jsi si jedno kupovala a já jsem si uvědomil, že se to k tobě hodí. A proč? Protože jsi pořád taková malá holčička. V životě mě nenapadlo myslet si na jiného muže. Až do dne, kdy se stala ta věc s panem Hartmanem. Prosím tě, kde jsi? Ty nespíš? Ne. Ty na dobře zastáváš. Tak spí. Ty spil. No. A co jsi dělal až na Zbraslavi? Cože? Co jsi dělal na Zbraslavi? Jo, na Zbraslavi, Já jsem tam vez Hartmana, víš, na Zbraslav. On bydlí na Zbraslavi, tak jsem ho tam vez Hartmana. Protože tam bydlí, víš, Hartman, tak... No, to víš, zachoval se ke mně tak hezky s tím Mankem, tak jsem ho tam vez Hartmana na Zbraslav. No. Já jsem tak unavený.
Měl si přijít dřív, ráno brzy vstáváš. Ano, to víš, jak to chodí. Sedli jsme si v hotelu na pivo, tak se musel něco zaplatit za hartmana. On bydlí na Zbraslavě, tak se obecnost. Na Zbraslavě. Jsme vlastně ještě nepoděkovali. Co říkáš? Jsme vlastně ještě ani nepoděkovali hartmanovi. Myslíš, že když ti nosí denně kytky a točí se kolem tebe, že se dá rozvést? Já znám mužky, dej na mě. Prosím vás, je tam pan Hartmann? Tady je pan učitel. Co pak je? Dobrý den, pane Hartmane. Já jsem Doudová. A, paní Doudová. Já jdu za manželem, za chvíli končí. A tak jsem si říkala, že je na čase, abych vám přišla poděkovat. Jak jste nám tenkrát pomohl s tím mankem? Ale prosím vás, o tom nemluvte, posaďte se. Děkuji. Přece bych si nevzal pana Doudu na svědomí. Nesmysl. Ovšem, prosil bych vás, teď buďte rozumní, aby se to už víckrát neopakovalo. Tyhle věci strašně rostou lety. No byste nevěřila, to lety strašně roste. Já bych vám mohl vyprávět, tedy z vlastní zkušenosti pochopitelně ne. U mě to v rodině všechno klape. Já mám velice, velice znanou. Já bych se byla zastavila dřív, ale to víte, člověk je celý týden zaměstnání a potom tam k vám na tu Zbraslav je to přece jenom trochu z ruky. Na Zbraslav? Ale já bydlím na Smíchově, to bude nějaký omyl, ne? Ano. Ovšem. Ale ano, vždyť mi to manžel říkal, já jsem si to spletla. Kde pak? Nespletla jsem se. Spletl se někdo jiný. Můj manžel s tou prodavačkou. Tak k téhle je teď pozorný. Té nosí květiny. S tou jezdí do hotelu na Zbraslav. V autě, který prý koupil pro mne. Dobutek. Takovýmhle problémům se může smát jenom ten, kdo je nikdy nezažil. Když žena ví, že jí manžel podvádí, připadá jí muž, který se k ní chová jinak, ještě víc jako ideál. Ale ne už nedosažitelný. Na úseku. Počkej, to máš od vajíčka, ne? Když si člověk dělá sám snídaní. Tvoje žena je pryč? Až do 10. Na nějakým kongresu, to víš, archeoložka. Tak to vlastně nezbývá nic jiného, než abych ti večeři udělala já, ne? Trochu likéru? Co řekneš doma? No, že máme školení. Co je ti? Nic. Já bych nechtěl, abys měla špatnou náladu. Vždyť mám spoustu důvodů mít dobrou, ne? Doufám, že alespoň jeden z těch důvodů je moje maličkost. Tak to si o sobě moc myslíš. Trochu piva? Jak dlouho ti bude ještě trvat to školení? Do 10. A co ti je? Minulý dny jsi měla takovou dobrou náladu? No asi mám dost důvodu mít špatnou, ne? Tak doufám, že jeden z těch důvodů je taky moje maličkost.
Tak to si o sobě moc myslíš. Chceš tu kávu? Moment. Počkej, ne, ten tady dočtu. Nedávej pozor, nebo zničíš politůru. Kave? To ti na mě už vůbec nezáleží. Co? Karol, že kusičko. Co je? Nic. Janko, já přece za to nemůžu, že jsem ženatý. A ty vdaná, že se mi zítra vrátí žena. Teď víš, že bych byl radši s tebou. Tak mi nic nevyčítej. No já ti přece nic nevyčítám, jenom... Jenom co? Dřív si mi nosíval lízátka. Teď už tě to ani nenapadne. Já myslím, že se na mě zlobíš a ono šlo o lízátka. No, tak se na mě nevrát. Já jsem zapomněl na holčičku, viď? Já jsem si neuvědomil, že ti na tom tak záleží. Ale já přece nechci, aby si mi něco nosil, protože já to chci, ale protože ty to chceš. A neříkej mi, že to nechceš. Ona zase odjede. Podle monogramu na pudřence, kterou jste u nás zapomněla, nebylo těžké zjistit vaše jméno. Můj muž ovšem o naší schůzce nic neví. Vy se na mě zlobíte, paní doktor, ale já vám slibuju, že si najdu jiné zaměstnání. Ale ne, vůbec ne, paní Doudová, co vás to napadá. Jediné, co po vás chci, abyste se kvůli takové maličkosti netrápila. Říkala se vám přece, že my, zaměstnané manželky, máme příliš mnoho společného, než abychom se museli před sebou stydět, ne? Ahoj, pan Hanuš, paní Doudová. Dovolíte? Co jste pili? Likér. Pane vrchní, dvakrát prosím vás, mě pivo. Pas. Nemusím se vysvětlovat, že? Thank you.